A kde je ten Petr? Teď mi volal, že je někde na nábřeží a vidí hrad. Já musím za chvíli na trénink. Tak jestli vidí pražský hrad, tak je tady správně. Tak to dáme bez něj. Jako bez beatu? Bez Petra. Kubíku, nakopni to! Jedna, dvě, náplavky dvě. Prahou se šíří zvěst, že v mace českých měst chystá se v květnu fest, vemte i vaši ratolést. Bude to nabitý zážitky na vlastní pěst. Prckové budou v roli hlavních hvězd. Na dvou náplavkách bez levných gest bude nám všem na chvíli 6. Ať jste takový makový nebo z jiných těst, v sobotu najděte si k řece sjezd. Vede sem spousta různých cest, pro levou náplavku to bude křest. Jsme hlasy festivalu, je to čest. Rozcvičkou pro tenhle ten fest je rýmování na slovo ratolest. Pro nás, pro borce, žádnej test. Přijďte v sobotu 30. května na Ratolest Fest. Náplavky Rašínova a Hořešího nábřeží. Vstup zdarma. Těšíme se na vás! Tak jsem to netrefil. Připravte se líp než já, ať nezmeškáte v sobotu 30. května Ratolest Fest na pražských náplavkách. Těšíme se na vás.